Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je bezpečnostní analytik, komentátor, pan Jan Skalický. Pane Skalický, já vám přeji dobrý večer a vítejte. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům. Tak protože jsme se věci spolu vždycky bavíme o bezpečnosti vůči České republice, tak teď tady vystalo jedno podle mého názoru potenciální nebezpečí, a to je po odchodu Američanů nebo úprku Američanů z Afghánistánu a stažení našich vojsk, tak se tady objevily zmínky o tom, že bychom si sem měli vzít ty tlumočníky, kteří tam v podstatě kolaborovali z pozice z hlediska afgánského lidu, s okupanty, a teď jim tam něco hrozí. A já se obávám, jestli by to nebylo nebezpečí pro nás. A vycházím z toho, že už tady jeden takový tlumočník byl před časem a se synem byl mladým, byl někde na nějaké nemocnici, mám dojem, že to byla Bulovka, a on se tam pokusil znásilnit zdravotní sestru a nakonec se to vyšumělo do ztracena. Jak to vidíte, pane Skalický, jako odborník vy? Nebylo by to pro nás nebezpečné? Já to vidím tak, že by se to asi stát nemělo, protože se skutečně jedná o lidi z naprosto odlišného kulturního prostředí a navíc jsou to lidi, kteří neváhali zradit svoji zem ve prospěch okupačních sil. To, že jsme to shodou okolností byli my, ať už vynuceně nebo jak prostě následkem toho rozhodnutí té tehdejší vládnoucí garnitury, to je smutné, samozřejmě nám to dobré jméno nedělá. Nicméně prostě je to tak, jsou to lidi, kteří jaksi prodali svoji zem za službu okupačním silám a samozřejmě byli za to honorováni. Pochopitelně ve chvíli, kdy došlo k tomu druhému Vietnamu a došlo k porážce Američanů v Afghánistánu, nebo respektive takhle, ta válka tak, aby zůstali jen živ, Afgánci se vyhrát nedala, to konec konců ty analýzy byly asi 5 let, už vycházely, že dokud budou ty Afgánci žít, tak se ta válka vyhrát nedá, protože ty Afgánci tu okupaci a to se jim vnucováno nepřijmou. Takže samozřejmě tam byla varianta buď odejít, což se teda za pár pánů stalo, ovšem po neuvěřitelných obětech zejména toho afgánského lidu, tam lékaři proti jaderné válce to spočítali asi na 220 tisíc obětí tohoto agrese. A samozřejmě oficiální údaje jsou od 70 do 150 tisíc. Takže pochopitelně byla varianta ty Afgánce vyhubit. To samozřejmě technicky ta armáda Spojených států mohla udělat, ale samozřejmě ta doba není taková, aby se toto řešení jaksi bylo akceptovatelné za plat pánbu. Takže to skončilo tak, jak to skončilo. Ale rozhodně nedoporučuju, aby do našeho kulturního prostředí tyto lidé přicházeli. Asi samozřejmě v rámci toho, že teda kolaborovali, tak jim zařídit nějaký dát nějakou finanční možnost, aby startovali nějaké islámské zemi, která je třeba se Spojeným státy zpřátelená, by asi bylo možné, ale rozhodně neměli dojíždět sem. Dnešní zpráva německého tisku říká, že třeba dneska byli zatčeni dva Afgánci právě, kteří spáchali vraždu, zavraždili svoji sestru, byla to vražda ze cti, a samozřejmě velice se diví, proč jsou stíháni, protože pochopitelně ta žena se chovala neprostě nepřístojně, protože se dovolila se rozvést se svým manželem, takže následkem toho byla několik let bita. A vrchol tomu nasadila tím, že si dovolila zahájit nějaký nový vztah a chtěla se vdát, no tak samozřejmě to překročila všechny meze. A v tom západním Německu, nebo v tom Německu, byla samozřejmě v mysli těch svých afgánských bratrů po zásluze potrestána tím, že teda byla zavražděna, někde zahrabána. Takže to je víceméně takové nahlédnutí do toho kulturního prostředí, které jaksi ta civilizace by přinesla, a já si myslím, že není o co stát, a říkám, navíc to jsou lidé, kteří už tu zem jednou prodali svoji. Na druhou stranu můžeme se domnívat, že by jaksi neměli východisko a že by asi
nechtěli sloužit třeba tomu Talibanu nebo někomu, kdo tam vládne, kterým jaksi usiluje o život, ale jsou to lidi, kteří jako morální zábrany nemají. Jo? Takže já každopádně to považuji za riziko a nemyslím si, že bychom to měli dopustit, aby tito lidé tady byli. No ale my máme tady dokonce politiky, paní předsedkyně TOP 09, paní Pekarová Adamová, která zhoruje proto, abychom, když nám ty lidé pomáhali tam 20 let, v podstatě tam byla naše armáda a oni jim tam sloužili, pomáhali, takže bychom se na ně v podstatě neměli vykašlat a měli bychom je sem vzít. Otázka ale je, a to se ptám i vás, co by tady ti lidé dělali? To by byli další lidé, kteří by byli podobně jako naše menšina odkázání na sociální dávky od našich lidí vytahaných formou daní? Nepochybně ano, protože abychom potřebovali česko-afgánské tlumočníky v tomto počtu, to asi v České republice potřebovat nebudeme. To znamená, a oni celkem nic jiného moc nedělali, to, že by byli nějakým způsobem použitelní jaksi v běžném, na běžném trhu práce, to se nedomnívám. Takže byl by to problém, jak teda ekonomický, ale asi nevelký, ale zase na druhou stranu, abych se nemýlil, protože těch tlumočníků tam, nebo těch pomahačů tam pro ten kontingent pracovalo určitý počet, ale otázka, kolik pod záminkou toho, že tuto práci dělali, by se sem těch lidí chtělo nacpat. To znamená, jaká by tam vznikla korupce, kolik lidí by se začalo prohlašovat v tom Afghánistánu za ty pomáhající subjekty a potažmo za osoby navázané na ty pomáhající subjekty a za osoby, které budou navázané na pomáhající subjekty, které jsou na ně navázané a tak dále. Takže to by mohlo skočit nějakými přesuny rodinných klanů potom ve finále. Toto je poměrně velice nebezpečná pozice, do které by se Česká republika dostala, pokud je o paní Pekarovou Adamovou. Já bych to nechtěl komentovat, no, stačí se projít po parlamentu a víceméně nasát informace, co si třeba kolegové poslanci myslí o jejím intelektu. Ano, na druhou stranu máme tady nařízení, nebo je to ne nařízení, ale je to přijatá směrnice, myslím, že to je Ženevská konvence o scelování rodin, potvrzená nebo řekl bych potvrzená, ratifikovaná Evropskou komisí. To znamená, že ti imigranti mají potom právo sem vzít celou rodinu a přesně to, co jste říkal, nových jako jedné rodiny mohl přijít taky 50 lidí, že jo? A nebo 500, protože afgánská společnost je klanová společnost. To znamená, ten klan je víceméně zpřízněn nějakou formou a může být prohlášen za rodinu v rámci právě této zmíněné konvence. To je skutečně prostě poměrně velmi nebezpečný si s tímhle si začít zahrávat. Na druhou stranu těch Afgánci asi sem moc chtít nebudou, protože ta afgánská komunita je tady poměrně maličká a navíc ta afgánská komunita, která tady je, tak ta je tady víceméně od doby toho pseudosocialistického Afghánistánu, to jsou to společensky trošku jiní lidé, kteří se tady etablovali, kteří tady normálně žijí a které normálně zdravíme a nemáme problém potkat. Na druhou stranu, jestliže my spolupracovali a teď podnechme stranou, že v podstatě kolaborovali s afgánským lidem, protože ty Američani i naši byli označováni celou tu dobu za okupační jednotky, tak jakým způsobem jim pomoci? Nebylo by lepší, jak jste říkali, jim umožnit někam do nějaké spřátelné země, ale jakým způsobem? Jsou islámské země, kde by mohli nějakým způsobem asi žít, kde mají vliv Spojené státy, ať je to Saudská Arábie, ať je to Kuwait, který musí být Spojeným státům vděčný za to, že vůbec existuje, že to není irácká provincie. Takže v těchto zemích by asi nějakým diplomatickým úsilím se jim dal vyřídit nějaká možnost pobytu. A říkám, asi český daňový poplatník, která když už se podílel na té agresi vůči Afghánistánu, která samozřejmě jako podle toho norimberského práva, které vzniklo v tom roce 1946, to byl klasický válečný zločin, protože ta záminka Usáma bin Ládin byla skutečně záminka, ten Taliban ho chtěl vydat a něco všechno, to si může každý najít na Wikipedii, tak pochopitelně asi daňový poplatník
by ze střípením zubům ale unesl to, že by teda nějaký příspěvek se do té země na jejich rozjezd poslal. Kam byly by to lidé, kteří by byli ti lidé by byli ve svém kulturním prostředí a víceméně nemyslel by k tomu, že by narušovali toto kulturní prostředí naše, protože, jak říkám, vy jste zmínil konvenci o scelování rodin a ty rodiny jsou samozřejmě velmi široké. Já bych teda pochyboval, protože o tom, že by Saudové tam vzali nějaké uprchlíky, protože on, když si ten jejich princ prohlásil, že v tom konfliktu, jak je na tom Středním východě, tak žádní uprchlíci nepustí Saudové k sobě, protože by jim tam dělali jenom bordel. Já to řeknu tak, jak si to myslím. On to řekl jinak. Ale to je věcí diplomatického vyjednávání třeba mezi tím arabským státem a Spojenými státy, který byli de facto iniciátorem té agrese. Tak a teďka mi odpověďte, jestli víte, já to teda nechápu. Já už jsem si přečetl v našem mainstreamu, že i když jsou zavřené hranice všech států okolo Afghánistánu, včetně Číny, tak jsem se dočetl, že ty afgánci uprchlíci denně 2000 se dostávají do Turecka. Pane Skalický, jak se můžou dostávat ty lidé do Turecka? Co pak to přeplavou moře kraulem? No, furt ještě funguje letiště v Kábulu. No a kdo by je tam asi odvážel do toho Turecka? No, kdo má v Turecku základní? Takže myslíte, že je tam odvážejí Američani? Můj názor je ten, že ano, protože skutečně, jako tak samozřejmě je možné nějakým způsobem přejít přes Pakistán, ale já bych viděl, že ta doprava je především letecká, dokud bude prostě Kábul pod správou toho loutkového režimu, který tam Američané dosadili, tak ty letadla tam budou. Oni tam lítají, protože oni taky, i když oficiálně podepsali příměří, tak oni tam, Talibán dobývá jedno území za druhém na těch vládních jednotkách, které utíkají panicky, tak oni je tam bombardují. Znova říkám, po ukončení války a Američané je tam bombardují, ale stále je asi dovážejí. A to je asi ten problém, že oni, proč je nevozí k sobě? No, Biden už se k tomu nějakým způsobem vyjasoval, on má strach. No prostě, a my nemáme mít. No já tvrdím, že bychom měli mít strach a že bychom hlavně měli mít jako přiměřenou míru nedůvěry a nezájmu o to kulturní obohacení lidmi, kteří přemýšlí jinak. Jako tady nejde o to, že bychom je považovali za něco špatného, nebo ne. Prostě je to jiná civilizace, jiná kultura a to by měla být nějakým způsobem u sebe, tam v tom kulturním prostředí, kde prostě jim to vyhovuje. To kulturní prostředí naše jim vyhovovat nebude a nám nebude vyhovovat jejich kulturní zvyky, které nám sem přinesou, stejně tak jako je přinesli do Německa. Máme před volbami. Myslíte si, protože tady máme partaje, které jsou vítači, se jim říká, promigrantské, ať je to teda v první řadě, je to piráctvo celé, jsou to piráti, potom je to TOP 09 a částečně i ODS, tak myslíte si, že po volbách by se ta situace mohla změnit a my bychom tady tyhle ty uprchlíky mohli opravdu sem lifrovat našima letadlama? No, já se bojím, že my se můžeme našima letadlama lifrovat ještě i před volbama, když to špatně dopadne. Už jsem si všiml, že pan ministr Metnar něco, co si naznačil, že se jim nějakým způsobem pomůže a že zbytek těch informací bude v utajovaném režimu, aby ty lidi nějakým způsobem ochránili. Takže jestliže něco v utajovaném režimu, tak to samozřejmě smrdí, když se teda jedná o nějaké uprchlíky. Tady nejde o to, že bychom chtěli je stotožnit podle jména, protože vidět jejich fotografie, tak aby ty lidi byli nějakým způsobem třeba ohroženi nějakou islámskou pomstou z Evropy, která tady samozřejmě ty svoje sítě má, ale tady má ta hrubá data, nějaká hrubá čísla, ale i těm se nedostaneme, protože jsou utajené. Takže já tam skutečně čuju nějakou zradu, která může nemile překvapit, že se najednou někde nějaká skupina těchto lidí objeví
A jak říkám, ta skupina může být velice rychle rozšiřována právě o tu vazbu na scelování rodin a na to uspořádání v afgánské společnosti, které je rodině klanové. To znamená, ty rodiny jsou velmi široké a velmi, velmi pospolité. Další se nasnadně je další otázka. Režim utajení, tak to znamená, že oni budou utajovat identifikaci těch občanů afgánských, těch kolaborantů, co si budeme povídat. My jsme po válce takové kolaboranty, kteří spolupracovali s Němci, soudili a mnoho z nich popravili. A to znamená ale, když to bude v režimu utajení, že se nedovědí ani veřejnost, ani lidi o tom, že sem takovéto osoby, konfliktní osoby, dovážejí. My se to nedovíme. Přesně tak. To z toho komunika nebo z té informace, která vzešla z ministerstva obrany, právě vyplynulo o to, že se nedozvíme prakticky nic. Takže tam jde o to, aby třeba poslanci, který záleží na bezpečnosti České republiky, aby třeba toho ministra nějakým způsobem interpelovali, aby třeba nějakým způsobem žádali přehodnocení toho režimu utajení těchto skutečností s tím, že je to utajení třeba jenom politické, nikoliv, že by to vyžadovalo bezpečnostní zájmy státu nebo bezpečnostní zájmy těch lidí, protože pochopitelně tam nikdo nechce, aby tam někdo uvedl jméno, datum narození, fotografii a já nevím, co všechno, to samozřejmě tam jde skutečně, aby byla hrubá data. A samozřejmě je předvolební období, kdy zveřejnění takovýchto informací pakliže by směřovaly k tomu, že tady ta Česká republika se stává jejich útočištěm, tak by poškodili samozřejmě současnou vládnoucí garnituru. Takže v podstatě nemáme možnost se to vůbec dozvědět s výjimkou lidí, kteří by bydli, protože my víme o tom, že ministr vnitra Hamáček, a to víme z parlamentu, vy to jistě víte líp než já, dal skoro 100 milionů korun na budování těch krajských sídel pro ty imigranty a to přitom tvrdí, že tady žádné nemáme, ale my je tady už vidíme, tak to by mohli potom zjistit jedině ty lidi, kam by se do těch center migrantských ty Afgánci dovezli, protože ty by určitě neseděli někde ve vězení zavření, ale ty by chodili ven, takže ty lidi by se to dozvěděli stejně touhletou cestou, nemyslíte? No a buď by byli v těchto centrech, anebo by si to mohla řešit armáda v nějakých svých zařízeních vojenských. To je další možnost právě proto, že je to vazba na naše ozbrojené síly, které působily v Afghánistánu, to znamená, je to do jisté míry i v gesci ministerstva obrany. Tak to by bylo také možné řešení, protože já znám dvoje velká kasárna, která jsou úplně prázdná, nebudeme chodit daleko, Brandýs, Stará Boleslav, veliká kasárna, v Pošfurtě má armáda, jsou tam ubytovaní Američani, když tady táhnou s těma svýma konvojema. A potom nedaleko Kostelci nad Labem, tam jsou taky prázdná, ohromná kasárna, tam bylo v té Boleslavi velká posádka a Kostelci taky. Takže tam by se skvěle mohli tyhle ti lidé ubytovat, ale znova říkám, oni by je nemohli držet pod zámkem a v prostorách obezděných těch kasáren, ale museli by je pustit ven a lidi by se to dozvěděli a to by se muselo šířit potom klasickou formou, že? To ano, ale samozřejmě už to bude po volbách. Už to bude po volbách. Už budou karty rozdané. Takže říkám, je potřeba spíš asi teďka, jestli bude ještě nějaké zasedání sněmovny, tak aby poslanci, kterým záleží na bezpečnosti České republiky, aby se pana ministra ptali. A zejména, aby se ptali na to, na příčiny a důvody toho utajování těchto věcí, když tam není důvod pro utajení ani bezpečnostní ve vztahu České republice, ani bezpečnostní ve vztahu těm osobám, pak když jde o obecná data, co znamená, zda tady budou, kolik jich bude. Ano, přesně jo. Tak. My nemusíme se ptát, kam je umístí. To dobře, může to být toto utajovaná skutečnost, ale, nebo utajovaná informace podle nového zákona, ale
Kolik jich tady bude, to samozřejmě by měla být informace naprosto veřejná, jestliž tady nějací bude. No, konec konců zítra tady bude od 20. hodiny Tomio Okamura, tak já mu to navrhnu, aby se zeptali. Proč to je takhle v utajení a proč se neřekne aspoň tolik a tolik jich přivezeme, dáme je tam a tam. A nebo nepřivezeme ani jednoho a zaplatíme nějaké výpalné komisi, že si je vezme. To je jedno, to prostě, aby toto řešení nějakým způsobem bylo občanovi předestřeno, aby občan věděl právě, když půjde k těm volbám, tak aby věděl, jak se má zachovat. Víte, mně to připadá jako strašné svinstvo tohleto. Všechno platíme my, daňoví poplatníci. Všechno, protože stát nemá jiné peníze, než které vybere od nás. Ale přitom rozhazuje naše peníze a neřekne nám vůbec ani kam kolikrát. A za co? A ještě se stát může zadlužit a tím zadluží nejen nás, ale i naše potomky. Přesně tak. Další takový problém je teďka ty hrátky kolem vrchního čučkaře podle pana prezidenta Koudelky. Jak vidíte, takhle, zeptám se jinak. Jak vidíte souboj mezi prezidentem a premiérem, protože prezident je zásadně proto, aby se v podstatě skončil mandát, aby se zvolil ještě teď hned od 15. srpna nový ředitel. No a Babiš se chtěl zachovat jako chytrá horákyně, a tak řekl, že ho teďka jako nevymění, ale že ho pověří až do doby příští vlády. Jak tenhle ten fakt toho Babiše vnímáte? No, to je od voleb, říkám jednu věc, že pro Českou republiku je problém politik, na kterého je něco prostě zpravodajské služby cizí mocnosti mají. Takže já si nemyslím, že pan Babiš v tom lavíruje sám ze své vůle, ale pravděpodobně je něčím přinucen, aby se choval tak, jak se chová. On, pan Koudelka, byl jmenován poměrně za podivných okolností v roce 2016, kdy měla jeho jmenování navrhovat vláda. On to navrhoval pouze tehdejší premiér Sobotka, na kterého díky tomu, co dělal pro Bakalu, bylo taky mnoho věcí. To znamená, ten si taky nemohl nějakým způsobem asi klást podmínky a musel splnit rozkaz. Takže já si myslím, že pan prezident víceméně asi razí svůj názor, který je chronicky známý. Pan premiér by třeba konal jinak, kdyby měl volné ruce a kdyby ho někdo netlačil ke zdi. Takže to řešení je jakýsi kompromis, aby de facto pan Babiš si před volbama nenaštal moc lidí, kdyby pana Koudelku jmenoval, a aby si nenaštval cizí zpravodajské služby, které mu tady udělali další barevnou revoluci v rámci voleb nebo před volbama nebo těsně po volbách, pakliže by Koudelku nějakým způsobem jaksi do té funkce nedal nebo kdyby ho poslal do výslužby. Faktem je to, že pan prezident má poměrně velmi kritický názor na Bezpečnostní informační službu, která selhává ve věci, kdy se kříží nebo kdy nejsou v souladu zájmy České republiky a zájmy vládnoucí garnitury Spojených států, která ovládá CIA a ta následně ovládá ty zpravodajské služby, jak už německou nebo britskou. Takže tam je to selhání totální, to jsme viděli na Hricinové kauze a na Vrběticích a na těch výstupech na zasahování do učebnic, do přepisování dějin, kdy by Bezpečnostní informační služba si de facto objednala nové učebnice, aby byly naše děti řádně debilizovány podle představ zase nějaké vládnoucí garnitury ve Spojených státech, prostřednictvím zase nějakých podůstojníků CIA, které řídí prostě ty svoje kontakty v BIS. Na druhou stranu, pan Koudelka má poměrně velmi dobré jméno mezi příslušníky ozbrojených složek, nebo zejména bezpečnostních složek, jako slušný člověk, jako člověk, který nepodráží kolegy, nepodráží kamarády, takže tam to je posuda také zmínit, že je skutečně má kredit jako dobrého kolegy,
A potom další věc, kterou je potřeba zmínit, že ta bezpečnostní informační služba také katastrofálně selhává ve vztahu, kde dochází ke křížení zájmu České republiky a té vládnoucí garnitury Ameriky nebo planety, tak poměrně dobře funguje v tom zbytku. U nás nic nevybuchuje, u nás my máme, nebo máme minimálně ty cizí vetřelce, a ta bezpečnostní informační služba koná a není vidět a není o tom ani slyšet. To znamená, tato část, tento segment bezpečnosti, který oni zajišťují, zajišťují dobře. Jo? A my je v tomto případě potřebujeme. My potřebujeme, aby byl důstojník bezpečnostní informační služby, který půjde do poslanecké sněmovny za poslanci nebo půjde za ministrem, a vysvětlím, že ten, který zákon se přijmout nesmí, protože by právě znamenalo to naše ohrožení nějakou tu invazí ne zcela přizpůsobivých jedinců z jiného kulturního prostředí. A to oni nějakým způsobem minimálně na začátku volebního období dělali a tu práci odvedli. Takže musíme být spravedliví, musíme říct tady, plní, co mají, nic u nás nevybuchuje, žijeme svůj krásný, bezpečný život, možná toto léto díky volbám bude poslední, když žijeme bezpečný život, a na druhou stranu máme obrovskou ostudu, máme obrovské problémy, ať už je to, ať už jsou to ta různá mediální vystoupení pana Koudelky, kdy prostě útočí na pana prezidenta, kdy plní nějaké zakázky, které odkud si dostane, protože já si nedomnívám, že by byl tak hloupý a to produkoval sám. Bezpečnostní informační služba prostě vydává nesmyslné zprávy, kde prostě jsou tady haldy čínských a ruských agentů a ani jeden není postaven před soud. Takže je to skutečně jaké problematické. My potřebujeme, aby to fungovalo tak, jak to funguje ve vztahu k té vnitřní bezpečnosti České republiky, k tomu sledování různých skupin, které by tady chtěly nějakým způsobem dělat minimálně tranzit těch legálů. My potřebujeme nějakým způsobem monitorovat činnost třeba i těch zpravodajských služeb. Bohužel teda jenom pohama na jednu stranu, my se nezajímáme o tom, co nám tady dělají zpravodajské služby, které jsou řízené ze Spojených států, ale zajímáme se o to, co nám tady dělají zpravodajské služby z té své východní sféry, tak, ale to je samozřejmě potřeba dělat, na to se nemůžeme vykašlat. Takže to je to hodnocení. Samozřejmě to celkové hodnocení, sečteno, potrženo, je špatně, protože pochopitelně ty škody, které se způsobily, ať už tou provokací kolem Vrbětic, nebo které nějakým způsobem těma ostudama, který kolem té bezpečnostní informační služby vznikaly, tak ty jsou velmi vážné. Teďka se pan premiér pravděpodobně zadělal na velký problém. Do této doby za ním pan prezident Zeman neochvějně a pevně stál, dokonce prohlásil v rámci svých pravomocí, že po volbách nebude jmenovat, i kdyby vyhrála koalice, takže ji nebude jmenovat, aby se stavila vládu, ale že bude jmenovat vítěznou stranu, tak, jak to byl ten úzus vždycky. A teď se ptám i vás, zdali teď nepřehodnotí ten názor pan prezident vůči Babišovi, a protože je jasné, že jestliže by vyhrála nějaká koalice, tak na druhém místě bude samozřejmě ANO, tak nebude to mít problematické teďka pan Babiš s tím, pokud by ho měl pan Zeman pověřit se stavením vlády? Já si domnívám, že ne, protože skutečně ten úzus je o tom, že se jmenuje předseda a koalice nemá předsedu. Takže koho jmenovat z koalice? Jo? Tam, jako to, aby jsme měli tři premiéry, to se zatím, jako kolektivní premiér se ještě zatím u nás nezažili, když možný je všechno, ale my myslím si, že za pana prezidenta Zemana. To ponechme až potom. Takže tou vítěznou stranou bude nepochybně s ANO, podle mě, protože říkám, že koalice nemá předsedu a pan prezident je
velmi inteligentní člověk a jistě ví, proč pan Babiš se zachoval tak, jak se zachoval. To znamená, ví, že pan Babiš pravděpodobně z nějakých důvodů nemohl jinak a že k tomu byl dotlačen. Tak a teď jsme v rámci tohohle toho problému Koudelka, tak teď jsme se dostali k problému, že chtějí ty demožumpa a piráti chtějí odvolávat předsedu bezpečnostního výboru Radka Kotena. A teď chvilku před volbami, když teďka jsou parlamentní prázdniny, právě protože on odmítal svolat schůzi výboru právě kvůli Koudelkovi s tím, že na to nemá legislativní právo, že to je jmenování toho nebo pověření teda Koudelky do voleb příštích nebo po volbách příští vládě, to má pouze vláda. A za toho oni ho chtějí odvolat. A nebo to zatím je ještě něco jiného, pane Skalický? No, pan poslanec Koten jako předseda výboru pro bezpečnost je trnem v oku od začátku volebního období. On má jednu špatnou vlastnost z jejich pohledu a to je, že on tu bezpečnost nebere tak, jako jestli se někde loupí nebo krade, nebo jestli roste počet vraž nebo klesá. On tu bezpečnost bere poměrně komplexně. To znamená, když se podíváte na jeho videa, na jeho vystoupení, tak on se zabývá třeba potravinovou bezpečností, lékovou bezpečností, energetickou bezpečností. To znamená, on svoje poslání v tom výboru pro bezpečnost skutečně bere širším způsobem a přestože jsou v tom výboru pro bezpečnost poslanci, kteří to berou stejně, je to třeba pan poslanec Ondráček z komunistické strany, to je taky velmi vzdělaný inteligentní člověk, je to pan poslanec Mašek z Hnutí ANO, to je taky velmi zkušený a jaksi na svém místě člověk, tak pochopitelně právě ta demožumpa, která na něj pravidelně útočí, tak toto bere prostě tak, aby se o tohle nikdo nestaral, protože pochopitelně tam už je spousta jiných zájmů a ve chvíli, kdy někdo do toho bude kalkulovat tu otázku bezpečnosti, tak do těch zájmů bude do jisté míry házet vidle. Takže pan poslanec Koten, jakákoliv záminka pro jeho odvolání je dobrá, pochopitelně, co se týče textu zákona, tak má jednoznačně pravdu, protože vláda navrhuje kandidáta na ředitele, toho projednává bezpečnostní výbor, který k tomu ten předseda svolává a po projednání v tom výboru pro bezpečnost vláda jmenuje ředitele a vláda jedná ve sboru podle ústavy. To znamená, není to, že premiér zavolá předsedovi a řekne svolej to nebo něco, ne, v žádném případě, prostě na to musí být usnesení vlády, to není usnesení vlády na návrh jmenovat nového ředitele bezpečnostní informační služby, to znamená, on skutečně jinak konat nemohl, než konal. Nicméně samozřejmě každý důvod je dobrý. Pokud je mi známo, tak pan poslanec Kotlem je lídrem kandidátky, to znamená, jeho zvolení je víceméně nejisté do poslanecké sněmovny na příští volební období. A pochopitelně, kdyby se demokraturám podařilo ho teď z té funkce zlikvidovat, tak by mohl v nové sněmovně být prohlašován za nespůsobilého, aby podobnou funkci vykonával, když se podívejte, my jsme ho museli odvolat. Jo? Ano. Takže já si myslím, že tohle je spíš, že tato snaha, že to bylo ta snaha nějakým způsobem o likvidaci Radka Kotena z funkce předsedy výboru pro bezpečnost je konstantní, ale teď je akcelerovaná právě tím, že je vidět, že bude zvolen na příští volební období a je potřeba ho onálepkovat co nejhůře pro to další volební období, aby pokud možno z něj byl pouze předový poslanec, protože přeci, když se na něj podívejte, my jsme museli vyhodit, protože něco. Že? A jaký to byl důvod, a to, že měl pravdu, a to, že to víceméně pojal podle zákona ostatní nikoliv, na to se do té doby zapomene, ale to, že byl odvolán, na to se nezapomene. Jasně, takže máte nějaké informace o tom, jak to vypadá? Já se musím Radka Kotena zavolat, zeptat se ho potom, protože přes příští týden bych ho tady chtěl mít, mám ho naplánovaného, že tady budeme mít pořad, ale máte nějaké informace o tom, zda se jim to podaří nebo nepodaří? To by museli... Já doufám, že se to nepodaří, protože tam ta snaha už tam byla opakovaně a pořád dokola. A to by teď by museli...
Řekl by, museli by ještě navíc svolat mimořádnou schůzi, protože plánované schůze v sněmovny teďka nejsou, jsou prázdniny. To bude zásilová schůze a upřímně řečeno, hlavně chci vidět to zdůvodnění ve vztahu k zákonu, protože pochopitelně to, že nesvolal schůzi, protože prostě nemohl, to se zdůvodňuje blbě. Jo, to by skutečně, nevím, koho by museli, jestli Langšán, nebo museli nechat to zdůvodňovat, prosím někoho, kdo tomu naprosto nerozumí. My jsme se domlouvali, tak vy máte ještě jedno to téma o tom zdravotnictví, o té ministryni. Můžete o tom pohovořit našim posluchačům? To je poměrně zajímavé, protože naše vody rozčeřilo někdy v červnu rozsudek soudu, který konstatoval, že byl občan diskriminován, byl to lékař, který se soudil, protože pochopitelně ministerstvo zdravotnictví ignorovalo to, že má protilátky proti nemoci a de facto chtělo po něm testování a byl podrobován buzeraci. Takže on chtěl víceméně, aby byl považován za osobu imunní. Tento boj ve sněmovně běží asi rok už prostě od té doby, co se ta první skupina velká, která se nakazila, se uzdravila a samozřejmě stala se díky prodělání nemoci imunní. No a ministerstvo zdravotnictví se chová jako správně ministerstvo v právním státě, to znamená vzkázalo soudu, ať jde někam. Lékaři taky a víceméně hraje si na to, že takzvané protilátky nebude uznávat. To znamená, že lidé, kteří prodělali nemoc, se mají nechat naočkovat. Problém je, že samozřejmě podle řady expertů očkování lidí, kteří jsou již proti nemoci imunní, je právě tou příčinou těch zdravotních problémů po očkování, zejména srážení krve. Takže samozřejmě tady část jaksi lékařů kašle na nějakou Hippokratovu přísahu, která je zavazuje neškodit lidem a raději škodí, protože ani nevíme, jestli to je jenom korupce nebo jestli nás zatím ještě něco daleko, daleko zavěsnějšího. Skončilo to tím, že někteří lékaři samozřejmě zaspomínali na svoje vzdělání a začali lidem nedoporučovat očkování z důvodu toho, že mají protilátky. Ty protilátky se dají zjistit mimochodem asi za 400 korun a jestli klesají, tak klesají po půl roce. To znamená, když člověk vydá 400 za půl roku, tak ví, jak na tom s tím covidem je. A Martina Kozier-Vašáková, což je profesorka, jaksi lékařské vědy, lékařka a současně náměstkyně pro zdravotní péči 29. července vyslala do ambulancí praktických lékařů dopis, kde informuje tyto lékaře, aby zaprvé nemotivovali pacienty k tomu, aby si nechali vyšetřovat protilátky, to znamená, aby zůstali nevědomí o tom, zda jsou nebo nejsou proti nemoci imunní, aby se nechali očkovat za každou cenu, alespoň tou Johnson & Johnson vakcínou, to znamená tou jednodávkovou. A současně v tom dopise uvádí, že imunizace vakcínou poskytuje až tisícinásobnou ochranu proti nakažlivějším variantám viru. To znamená, to je samozřejmě naprostá šílená lež, to je něco jako, to je de facto opak toho, jak lidé říkají, že když jdete na očkování, tak vám píchnou čip a ovládají vás pomocí 5G sítě, to je podobný nesmysl. Jo? Co nám paní profesorka říká, kdyby s tím šla jaksi na zkoušku na střední zdravotnické škole, tak ji vyhodějí. Takže v současné době pan Babiš nějakým způsobem slíbil, že se protilátkám vrátí, což předpokládám, že udělá v rámci předvolebního boje, protože bude potřebovat sympatie lidí, ale uvidíme v jaké formě. Nicméně v současné době prostě ministerstvo zdravotnictví očkuje lidi, kteří jsou imunní, bez ohledu na to, že jim může tím poškodit zdraví. Protože samozřejmě, říkám, řada profesorů dokonce velice hezky vykládá, proč když je člověk imunní, tak by proč se neměl nějakým způsobem očkovat. Je to poměrně ostudná situace, uvidíme, jak se s tím pan premiér poradí, ale v Rakousku je asi jediný normální stát, kde
ta korupce nepřevládla, ta té očkovací lobby, a kde skutečně ty protilátky se berou tak, jak se brát mají, to znamená, že ti lidé jsou vůči nemoci imunní. Když mimo prostá data ministerstva zdravotnictví, tak asi ze 4 a něco milionů očkovaných onemocnilo 4 tisíce lidí, to znamená 1 promile, kde vakcína zjevně nefungovala. A asi ze skoro 2 milionů nakažených onemocnilo opětně nemocí asi 2000 lidí, to znamená zase skoro 1 promile. Takže to je plus minus, to vypadá, že to je stejně. A že očkování by mělo mít stejnou účinnost v ochraně proti nemoci jako prodělání nemoci, ale ono to stejně není. Ono to prodělání nemoci funguje líp z toho důvodu, že to prodělání nemoci je tady daleko delší dobu, ta testovací doba, kdy se ten člověk může nakazit, je daleko delší a prošlo několik vln, kdy ta nemoc byla v té společnosti daleko více rozšířená, než nyní po tom očkování. To znamená, ty podmínky, když srovnáváme očkování stejná čísla, prodělání nemoci stejná čísla, tak ty podmínky nejsou stejné. Za prvé bylo daleko více možností pro ty, kteří prodělali nemoc, se nakazit, protože tam moc tady byla více. A potom uplynula delší doba, než od toho očkování, které se uplynulo před 2-3 měsíci. Takže pořád vychází, když člověk do toho zapojí trošičku rozum, tak vychází to prodělání nemoci jako lepší ochrana než to očkování. Nicméně je vidět, že to očkování nějakým způsobem funguje. Otázka je samozřejmě dlouhodobých důsledků u těch mRNA vakcín, jestli to něco přinese nebo nepřinese. Pakliže by tam byl nějaký zátrhel, tak by samozřejmě to znamenalo nějaký obrovský průšvih, ale o tom zatím nevíme. Ty poplašné zprávy, které chodí o tom skutečně, že tam někdo bude řízen pomocí 5G sítě a podobné věci, to jsou nesmysly, ale jako varování stačí, to nevíme. To já si myslím, že to, že někdo něco neví, je dostatečně velký problém nebo dostatečně velký jaksi motiv k tomu, aby se nad tím zamyslel, jestli to postoupí nebo ne. Já k tomu mám 2 poznámky, pane Skalický. Za prvé, oni tvrdí, že po tom prodělání covidu, hlavně starší generace, má ty protilátky, tu imunitu, ale strašně rychle to ztrácí tak, že během půl roka, to znamená, jak říkají, 180 dnů, tak že to klesne na nulu. Je to nesmysl. My jsme se ženou prodělali ten covid v listopadu, to je 3/4 roku, teď jsme se nechávali testovat, a máme protilátek tolik, že bychom je mohli rozdávat. Bylo nám řečeno, že bychom se neměli v žádném případě nechat očkovat, protože by to mohlo vyvolat cytokinovou bouři. Tak. A to máme opravdu hodně vysoký ten počet. To je jedna věc. A teď jsem četl, že je velký průšvih ve Spolkové republice v Německu, protože tam přišlo, že 20 tisíc dávek údajně vakcíny byl jenom solný neškodný roztok. Ale v rámci klinických zkoušek na nové vakcíny, to jsem se dočetl zase někde jinde, tak se právě těm zkušebním beránkům nebo těm lidem, kteří se na to za peníze k tomu podvolejí, tak některým lidem se píchne opravdu vakcína a některým lidem se píchne tenhle ten solný roztok, aby fungoval jako placebo, a oni porovnávají tu účinnost. Jo? Takže ptám se, není to vyložená lež, že od toho covidu, že to za půl roku klesne na nulu, je to blbost, já jich mám tolik, že bych to mohl rozdávat. No, je to vyložená lež a dokládá to zaměstnanec ministerstva zdravotnictví statistik Dušek, který vydává asi ke své velké nelibosti, ale vydává informace o tom, kolik lidí se opětně infikovalo. A skutečně z toho celého počtu nakažených lidí v České republice jsou to 2000, to znamená 1 promile. A tím pádem je řečeno vše, prostě funguje to, ty lidi jsou imunizovaní, byly dělány výzkumy teďka, dělal to šéf imunolog, tuším, že Evropské unie, a zkoumali imunitu vůči prvnímu SARSu, to znamená, to
virus, který nějakým způsobem podobný, který předcházel, ale byl nebezpečnější, bezsmrtnější. Ten virus proběhl tady, nebo v asijské fázi proběhl v roce 2003 a po 17 letech jsou ti lidé imunní. To znamená, naopak tento lékař doporučuje prostě neplašit, nechat být, jmenuje se Andreas Radbruch, je to šéf imunologů Evropské unie a doporučuje samozřejmě nedělat nějaké hlouposti a využívat tu imunitu, která nastane potom, když tu nemoc ti lidé prodělají. Samozřejmě další věc, která nějakým způsobem zkreslí ty výsledky ve prospěch očkování, je to, že máte člověka, který je imunní, který prodělal nemoc a teď z nějakého důvodu se nechá spunktovat na to, že si nechá dát tu injekci a z toho člověka, který je imunní díky prodělání nemoci, se do statistiky dostává jako člověk, který je imunní díky očkování, ale protože už imunní byl, tak to nedostane a tím pádem se to vykáže jako úspěch očkování. A to se samozřejmě může týkat u nás, já nevím, třeba milionu lidí už v současné době z těch 2 milionů očkovaných, 2 milionů, kteří tu nemoc prodělali. Já znám spoustu lidí, kteří nemoc prodělali a kteří z nejrůznějších důvodů, ať už je uvěřili, nebo jsou pohodlní a chtějí cestovat, tak se toto očkování nějakým způsobem postoupili. Právě Andrej Babiš prohlásil, a mně to je úplně jasné, že to dělá kvůli volbám, a Zaky kvůli své dceři Vivien, protože ona si nechala udělat ty protikovidové testy, ty IgG testy, a zjistilo se, že ona má opravdu hodně taky protilátek po prodělaném covidu, takže jí lékaři nedoporučili, aby se očkovala, a že on pověřil 2 kraje, nějaké nemocnice nebo výzkumné střediska, nevím, do konce srpna by udělali tu nějakou analýzu s tím, že do konce srpna by měl ohlásit, zdali se bude nebo nebude uznávat tohleto přírodní imunita po prodělání té nemoci. A druhá věc, já jsem četl nějaký článek, bohužel jsem si nenapsal jméno toho amerického profesora, který tam napsal doslova, že po prodělání COVID-19 člověk získává protilátky s dlouhotrvajícím efektem, nevylučujíc celoživotní. Takže to jsou... Ale to píše se na věců, to psal i profesor Berman svého času, ano, a byl za to označen za dezinformátora. Směřuje k těmto výsledkům paní docentka Koutná v Brně. Takže řada lidí, kteří nejsou napojeni na tu farmaceutickou mafii, kde doufám, jde pouze o korupci, tak ty děti samozřejmě otevřeně o tomto hovoří. Vznikla iniciativa SMÍŠ, kde jsou vědci, kteří se nějakým způsobem právě nezúčastní toho ANNRB výzkumu, takže tam se staví právě kriticky k těm výstupům, očkujeme každýho, ať se to umře. Takže já si myslím, že skutečně ta pravda jako je dostupná, kdo chce, tak se jí dozví, a pochopitelně říkám, bývá, by vždycky byla slušnost, než někdo se očkoval, tak se zjišťovalo, že zaproti té nemoci náhodou už není imunní, aby se očkovat nemusel, protože i to očkování proti nejrůznějším dalším nemocem, jako třeba tuberkulóza, což je bakteriální nemoc, tak vždycky by je spojeno s nějakým byť minimálním rizikem, takže tam je to věc profesionality lékaře, aby neočkoval někoho, koho očkovat nemá, a každého z nás, aby si to svoje zdraví nějakým způsobem manažoval sám. Bohužel právě podle té paní, teďka si nepamatuju, jak se to říká, Mašáková. Ale říkám, to je exces, stejně tak, jako jsou excesy ty lidi, kteří říkají, že to jsou čipy a ovládají lidi. To jsou prostě lidi, kteří jsou úplně mimo. Takže tam bohužel ti lidé, kteří jsou úplně mimo na té druhé straně s těmi čipy, taky jsou většinou neznámí lidé z ulice, zatímco tohle je profesorka medicíny a náměstkyně ministra zdravotnictví, což je opravdu katastrofa. To je katastrofa. Ale prostě napsala to, že prostě, když se necháte očkovat, po té, co jste měl nemoc, co jste ten covid měl, tak budete mít 1000x lepší ochranu, no možná budete mrtvej, že jo, když se vám ta krev srazí dobře. Přesně tak. A navíc ještě
Ono to dostává, teďka problém je ten, jak jsem to četl v Izraeli, že tam to dostávají mladí lidé, znova se onemocnějí, no, protože jsou očkovaní tím Pfizerem dvakrát a ty mají zánět srdečního svalu a ti lidé, kteří, ti mladí lidé, kteří mají tento srdce úplně nemají v pořádku, tak na to i občas umřou. A zase je to jenom tím, že oni nezjišťovali, zdali už předtím neprodělali ten covid a nemají dostatečnou imunitu vlastní. To je, jako říkám, já doufám posát, že to je jenom o korupci, prostě dovočkovat toho, co nejvíc, že tam není nic zatím, co by někdo věděl, protože ty dlouhodobé důsledky těch takzvaných mRNA vakcín nejsou vůbec známy. Nikdo to v životě tady nedělal, nikdo to neskusil. Zkouší to lidstvo poprvé, je to pokus na miliardě. A já se bojím jedné věci, a to by měli poslouchat zejména teda pracovníci jsou bezpečnostní informační služby, protože oni straší s čínským nebezpečím, ale ve chvíli, kdy se něco zvrtne na těch mRNA vakcínách, a my nevíme co, a nevíme, co se může zvrtnout, já doufám, že se nezvrtne nic, ale může se zvrtnout, protože my neznáme tu budoucnost, tak protože Čína se nezúčastnila tohoto pokusu na miliardy a ty čínské vakcíny jsou vakcíny klasické, tak taky se může stát, že tato civilizace odevzdá klíče od planety Země Číně. To je docela možné. Já zeptám se ještě jinak. Ta klasická vakcína je i Sputnik V. Proč? Ne. To je vektorová vakcína, to je adenovirová vakcína, to je, řekl bych, něco mezi. Jo? To je, je to, ona má svoje limity, má svoje omezení. Rusové taky šli cestou i klasické vakcíny a nějakým způsobem ji tam už uvádí na trh. A dokonce i Evropa jde cestou klasické vakcíny. Dělají to Francouzi, mají to v posledním jaksi fázi ověřování. Ta vakcína se bude jmenovat, nebo jmenuje se Valneva. A zase, kdo by zvažoval to očkování a třeba je mladý a bojí se toho neznáma, toho stát se tím pokusným člověkem, to je skutečně pokus, tak tato vakcína by pro ně mohla být řešení, že ta francouzská se bude na to, že by si to měl třeba zaplatit. To samý, kdo by potřeboval očkovat teďka, tak Srbové stále nabízí čínskou vakcínu, to znamená Sinovac na svém území, znamená to udělat si výběr do Srbska. To, jestli mi to někdo uzná nebo neuzná, tak jako snad to děláme pro zdraví, snad to děláme pro to, aby se nemoc nešířila a neděláme to jen pro korupci nějakých derebáků. To znamená to uvozovkách uznávání. Já jsem dokonce zažil nějaký výrok nějakého kašpara z ministerstva zdravotnictví, jakože nebude uznávat očkování byť Pfizerem, ale třeba uskutečně ve Spojených státech. To znamená, to je, myslím, ten člověk asi mluví vazby rovnou, že? Protože to je jenom propagace toho, aby se roztočily další peníze v tom očkovacím chlívu, protože Pfizer je prostě Pfizer a jeden Pfizer je prostě, jako jestli někdo uzná nebo neuzná, to je skutečně už daleko za hranou, jo? Když ten člověk je očkovaný z Kanady, ze Spojených států nebo z Austrálie. Takže tak, Sputnik samozřejmě asi funguje, tam u Sputniku může být problém, když bude potřeba, bude přijít nějaká jiná zase mutace, bude potřeba přeočkovávat, tak můj podruhý, po třetí, po čtvrtý fungovat už nemusí jako vektorová vakcína, ale ta klasika je klasika. Víte co, je to zase o bezpečnostním managementu. Jestliže se dostávám do situace, kdy jsem tlačen časem, protože prostě epidemie zuří, bojuju s neznámou nemocí, o které celkem nic nevím, a tak na první, co neudělám, je, že na to nenasadím neznámou vakcínu. Takže se budu snažit omezit počet neznámých, který mi přináší rizika. Takže dám pokud možno to nejznámější vakcíny, které jsou, to znamená klasika, inaktivovaný virus, takže na to Číňaní, mají mimochodem očkovanou asi miliardu obyvatel. A vyřeším to a paralelně vedle můžu dělat nějaký výzkum. To je, říkám, je to selhání bezpečnostního managementu, což bych tady v tomto případě planety, a zase otázka, co je zatím, jestli jenom brachy. Mm-hmm. Pane Skalický, vy jste pochodující znalec zákonu. Problém tady je jeden. Já jsem se domníval, tak jak jsem měl povědomí o těch zákonech, že zdravotní stav jakéhokoliv člověka je jeho soukromý, niterní a chráněný.
zdravotní stav člověka ví pouze lékař, ošetřující lékař, a nebo potom operující lékaři v případě nějaké operace. Nikoliv nějaké pracovnice hygieny a nikoliv nějaký policisté, ať už státní nebo městští. Teď oni tady prováděli kontroly v těch, především v Praze, na těch předzahrádkách, a rozdávali i pokuty za to, že lidé, protože přestali uznávat čestné prohlášení. Takže lidé tam tvrdili, že jsou třeba imunní po prodělaném covidu, nezajímá, protože to nemáte doložené. Mají oni právo, prosím pěkně, se zajímat o můj zdravotní stav ze zákona vůbec? No, není to nezákonné? Oni se zajímají podle toho epidemického zákona, který si schválili, a oni se nezajímají o zdravotní stav. Oni se neptají, jak vám je, nebo jestli vás bolí žlučník. Oni se zajímají jen o to, zda jste nebo nejste nebezpečný pro společnost tím, že byste mohl přenášet nemoc. Takže z hlediska práva to sedí. Samozřejmě vás postižen můžete být pouze tehdy, jestliže skutečně tvoříte nějaké to nebezpečí. To znamená, ve chvíli, kdybyste tu nemoc roznášel, tak je tam samozřejmě šíření nakažlivé lidské nemoci, je to trestný čin, budete potrestán, ale ve chvíli, kdy se vykašlete na ta opatření a dáte si to do správního řízení a doložíte, že jste nemohl ohrozit, protože třeba podle judikátu toho vrchního soudu nebo správního soudu se musí brát potaz na to, že jste imunní, protože máte IgG 140. Je, co, 3300. Samozřejmě ten správní orgán nemůže odsoudit nebo nemůže potrestat správným trestem k té pokutě, protože pochopitelně ten smysl opatření je, aby se ta nemoc nešířila. Nikoliv to, abyste byl ponižován a buzerován. Tak. Pochopitelně ten, kdo ztratí nervy, no tak zaplatí pokutu, ale je to zbytečný. Samozřejmě, ten, kdo se na to úplně vykašle, to znamená, nemá sebou test, nenechá se otestovat, nemůže se domnívat, že vůči té nemoci imunní, nemá protilátky, tak pochopitelně nějaké to nařízení poruší. Tak, poslední otázka před přestávkou, pane Skalický. Je spousta lidí, kteří se nechali testovat na protikovidové obranné látky, jsou na to specializované laboratoře a mají na to doklad opatřený úředním razítkem, kde je jasně napsáno, kolik těch jednotek tam mají. Jestliže já tady mám, tady je neminimální norma, aby člověk trochu byl imunní, je 50 nějakých těch jednotek a já jich mám 3358, 355, takže jich mám přehršel. A jestliže teda půjdu někam na nějakou akci veřejnou a budu sebou mít toto potvrzení, tak mě nemůžou ti policajti, a ukážu jim ho, nemůžou mě nic říct, protože já nemůžu nic přenášet. Je to tak? No, ty policajti musí. Ty policajti vám musí říct, protože samozřejmě díky té hvězdné pěchotě, kterou máme obsazeno ministerstvo zdravotnictví, se toto v uvozovkách neuznává. Nicméně soud pravomocně rozhodl, že toto se uznává, že prostě to právo toho občana na to je, protože samozřejmě říkám, je to opatření musí směřovat proti šíření choroby, ne pro ponižování, buzerování lidí a korupci lidí kolem ministerstva zdravotnictví, aby se zaočkovali s vakcín. Jo? Takže to soudní rozhodnutí je naprosto jasný. Ministerstvo zdravotnictví řeklo, že soud má na háku. Bohužel teda ministr funguje dál, měl být okamžitě vzat za zadek a vyhozen i se všemi náměstky za tohle, protože to je naprosto pohrdání právním státem, ale je to, stalo se. Takže vy jste za této situace, samozřejmě ten policajt nebo ten městský strážník to s váma sepíše a vy řeknete do správního řízení. A ve správním řízení vy napíšete, že ten účel toho zákona jste splnil tím, že jste nemohl šířit a odkážete se na ten rozsudek toho správního soudu a když tam bude normální správní úředník, tak to hodí pod stůl. Ve chvíli, kdy tam bude méně normální správní úředník, tak vás bude pozorovat a skončí to soudem a ten soud samozřejmě prohrajou. Stejně tak, jako prohráli s tím ministerstvem toho lékaře, protože pochopitelně člověk, který je imunní,
tak tu nemoc nešíří. Přesně to, co říká náměstkyně Vašáková, že každý reagujeme na tu nemoc jinak a každý máme jiné protilátky, tak to očkování nemá za smysl nic jiného, než to prodělání nemoci vytvořit protilátky a vytvořit něčnou imunitu. To znamená, jestliže paní Vašáková říká, že každý reagujeme na prodělání nemoci jinak a jsme jinak imunní proti ní, tak v tom případě říká, že každý reagujeme na očkování jinak a jsme jinak imunní po očkování, to znamená zpochybňuje to očkování. Protože očkování není nic jiného, než bezpečná, má to být bezpečná náhrada, pro váš imunitní systém to má být bezpečná náhrada pro dělání nemoci, nic o nic jiného nejde, jenom proto, aby ten váš organismus se nemusel potkat s nemocí, na kterou občas umře, která je nebezpečná, tak se očkuje, aby si vytvořil protilátky, stejně jako by tu nemoc prodělal. O nic jiného tam není. To znamená, jestliže někdo řekne, že zpochybňuje protilátky, zpochybňuje prostě účinnost toho, že prodělal někdo nemoc a je účinný imunní, tak samozřejmě zpochybňuje očkování, protože veškeré materiály, které firmy vydávají k těm svým produktům, ať je to Sinovac, ať je to Sputnik, ať je to Pfizer, ať je to Moderna, tak všechny se opírají o to, že vybudí budoucnou imunitu, to znamená ty zabijácké buňky, které likvidují nákazu, a že vytvoří protilátky. A tím vykazují ty firmy účinnosti svých proti té své vakcíny. Takže říkám, zpochybnit fungování jaksi imunity po prodělání nemoci automaticky znamená zpochybnit smysl očkování. Tak pane Skalický, máme po 8 hodině, my si dáme 4 hodinku přestávku, zůstaňte připojený. A po přestávce ještě tady máme jedno téma a potom bychom dali prostor vám, vážení posluchači, a vy můžete psát otázky na pana Skalického na telefon 731 720 756 na známý telefon do studia Beta. A až pan Skalický promluví o tom posledním tématu, tak budete moct i volat. Takže pane Skalický, za 4 hodinky, tak zhruba ve 8:45 teda se budu zase těšit na slyšenou, ano? Děkuji, krásný večer zatím. Máme po přestávce a já volám pana Skalického, slyšíme se? Ano, dobrý večer ještě jednou vám, posluchačům. Pane Skalický, poslední téma. Nedávno jsem četl, že nějaký migrant bez jakéhokoliv varování zavraždil katolického 60-letého kněze nožem. A mě psali lidé a říkali, když se podívali, byli na návštěvě v Praze, na historické památky, na Václavák, na Staromák, a říkali, že jsou tam ti černoši všelijací a že jsou docela agresivní. Mě by zajímalo, jak se mají ti lidé chovat při takových případech, kdy jsou na ně tyhle ti podivní lidé, jak, když nevím, jak se sem dostali, určitě ne na turistické vízum, tak jak se k ním chovat, jak se tomu bránit? Protože oni jsou opravdu tak agresivní, že to hrozí kolikrát, jak mi napsala jedna paní, až fyzickým útokem na jejího manžela. To je poměrně vážný problém. Určitě narážíte na ten francouzský případ, kdy zavražděn kněz vetřelcem, který byl původem z Rwandy. Tento vetřelec v červenci 2020 pravděpodobně zapálil katedrálu nám. Ano. Byl uvězněn, vazebně stíhán, pak samozřejmě, jak je dobrým zvykem, byl psychicky narušený, protože my sice, když máme tady naše pachatele násilné trestné činnosti, tak máme psychicky narušených jenom 2-3% těch pachatelů, ale v případě, že se jedná o vetřelce, tak je to 100%. Tak byl psychicky narušený, takže byl nějakým způsobem léčen, byl propuštěn a tento kněz o něj nějakým způsobem pečoval v nějaké komunitě. Takže on se mu spravedlivě odměnil za péči tím, že ho podřízl. A následně se sám přihlásil, takže pravděpodobně bude opět narušený. Takže to je tragédie, která samozřejmě vzniká tím, že do toho francouzského kulturního prostředí přišli lidé z jiného kulturního prostředí a ta kulturní prostředí jsou vzájemně nekompatibilní. Takže první obranou a nejjednodušší obranou, každý lékař vám řekne, že nejdůležitější proti rakovině je prevence, že?
a že máte chodit na kontroly a nemáte kouřit a pít alkohol a něco všechno. Takže prevence, to znamená, první obranou je naše účast ve volbách. To znamená, aby toto riziko pokud možno nevzniklo. To znamená, zvažme, komu hodíme volební lístek. Já ten nejsem viděl nějakou politickou agitku, ale zvažme, komu hodíme volební lístek a podle toho se ty naše osudy v té bezpečnosti budou odvíjet. Pochopitelně, když už tady ty agresivní jedinci jsou, tak úplně nejjednodušší, nejsnažší deeskalace konfliktu je prostě to místo opustit. To znamená nezdržovat se na místě, kde se tyto agresivní jedinci vyskytují. Nevyhledávat ten střed, snažit se být ve společnosti dalších lidí z našeho kulturního prostředí. To znamená, tam je většinou platí, že jedinci z toho odlišného kulturního prostředí většinou oni útočí v tlupě proti oslabenému jedinci, proti samotnému jedinci nebo proti malé skupince. Ve chvíli ta skupinka je velká, tak si nedovolí. To znamená, nějakým způsobem, pokud možno teda vyhledat to společenství ostatních lidí, nezdržovat se na místech, která jsou osamělá, neosvětlená, temná, klasická bezpečnostní pravidla, která platí pro jakoukoliv jinou situaci. Samozřejmě další řešení je chodit ozbrojen, ale zaprvé to nošení zbraně vyžaduje výcvik, přípravu, schopnost, to znamená člověku nesmí být 85, protože pochopitelně ve chvíli, kdy bude mít problémy, které přináší věk, tak nebude schopen efektivně tu zbraň použít. A samozřejmě je tam další problém, že i když ten člověk je vycvičený a schopný, tak v případě, že se stává to obětí útoku, tak ten útočník má na své straně všechny výhody. To znamená, on rozhoduje o tom, že vy se stanete tou obětí, on rozhoduje, kdy zaútočí, on rozhoduje, v jakých podmínkách zaútočí, v jakém okamžiku, kdy budete nejbezbranější, a on může do posledních výhledy zjistit, že ten útok není pro něj výhodný ho odvolat. To znamená, on všechny karty, všechna a sama v ruce on při tom útoku. Vy máte poměrně velmi krátký čas na to, abyste se na tu obranou situaci připravili a nějakým způsobem reagoval. To znamená, je to skutečně o té obecné prevenci proti útoku lůzy, darebáků, zločinců, to, co jsem říkal, a hlavně prostě ten budou volby a první obraná varianta je to, že prostě ti vestřelci tady nebudou, protože pochopitelně to odlišné kulturní prostředí samozřejmě přináší odlišné zvyky a ty odlišné zvyky oni tady nějakým způsobem budou prosazovat a ten katolický kněz samozřejmě patří k tomu odlišnému prostředí. Takže my, abychom se teď opravdu na tom Václaváku, Staromáku, abychom se pomalu večer radši nevyskytovali. A nebo ve skupinách, to znamená nebýt sám, a v případě, že teda musíte, tak zvážit skutečně ozbrojenou, jaksi buď ozbrojenou ochranu, má mít někoho, kdo tu zbraň má, nebo tu zbraň mít sám. Ale samozřejmě říkám, to použití zbraně má řadu aspektů, krom toho, že to je právně nepříjemné, jsou policie, vyšetřování a tak dále, tak je to samozřejmě i správnost toho zacházení ze zbraní, toho načasování, kdy použít pohrušku zbraní, kdy vystřelit do vzduchu, za jakých okolností, kdy na to máte ještě třeba čas, kdy už tu zbraň musíte použít přímo proti tomu útočníkovi, kam střílet, jak střílet. Prostě to je skutečně potřeba absolvovat ten vzdělávací kurz v obrané střelbě. Řada firem to jako učí to i poměrně kvalitně, ale je to skutečně další kvalifikace, další vzdělání, být schopen používat střelnou zbraň. Jinak jako existují nějaké pepřáky, nějaké, teďka momentálně máme novelu zákona, je možný si koupit taser, který se dá zaregistrovat na policii, ale taser má zase jednu nevýhodu. Taser tam z toho útočníka udržíte od těla, pravděpodobně se ho zbavíte, ale problém je, že taser vystřelíte jenom jednou a musíte ho zahodit. Když těch útočníků bude více, tak pochopitelně vy jste vysadil jednoho, ale ty druzí si s vámi poradí. To znamená, je to skutečně, ten taser je třeba dobrá zbraň pro policii,
která potřebuje zadržet nějakého pachatele, to znamená více policistů pronásleduje jednoho pachatele a když ten pachatel nějakým způsobem se hodlá jaksi bránit neadekvátním způsobem vůči tomu zákroku těch policistů, tak jeden z těch policistů vezme taser a sejme ho k zemi. To znamená, to je v pořádku, protože pochopitelně všichni ty policisté mají ještě zbraň a všichni ty policisté mají ještě obušek a taser další, takže tu situaci vyřeší. Ale s taserem, který má ten jediný jeden výstřel těch drátků s tím vysokým napětím, tak když jste sám proti pěti, tak je to špatně, protože pochopitelně než tu spolu zmášknete, tak si můžete zjednat respekt, že oni od toho útoku upustí, ale ve chvíli, když se budou problém alkoholu nebo drog, nebo budou nějakým způsobem motivováni, tak jeden z nich se obětuje v uvozovkách, toho vy samozřejmě zastavíte tím taserem, ale ty čtyři si vás podají a zabijou. Tak jdeme na otázky našich posluchačů. Teď jenom znovu opakuju, můžete i volat na telefonní číslo 731-720-756. Zdravím, pracuji v nemocnici, pohybuji se v místech s koncentrací pacientů, příjem. Za rok a půl jsem se kolem covidu dle IgG testu ani neochomejtnul, dle testu nemám žádné protilátky. Tak buď mám tak dobrou imunitu, nebo je to na jeden velký otazník. Děkuji, Karel od Uherského Hradiště. Nevím, jak v Uherském Hradišti. V Praze existují asi dvě nebo tři pracoviště, kteří, samozřejmě, kdyby vás to zajímalo, byl jste ochotný do toho investovat peníze, vám změří takzvanou buněčnou imunitu proti covidu. Takže vy skutečně nemusíte mít protilátky, ale můžete být proti tomu imunní v důsledku té získané buněčné imunity. Myslím, že to pracoviště nějaké městské centrum Zdraví Praha mezi Vodami, Praha 4, pak je to ještě nějaké, a dá se to najít na internetu, ale to vyšetření, ten je to rozbor krve a to vyšetření stojí přes 1000 korun. Tak mám tady další dotaz a to je velmi zajímavý dotaz od Jirky z Pardubic, protože už se nás ptal posledně, ale my jsme to s tím naším tehdejším hostem nevěděli, tak předpokládám, že vy to budete znát, protože vy jste chodící encyklopedie. Dobrý večer, vážení pánové. Dovolil bych si připomenout problematiku omezování dojezdu držitele řidičského průkazu, které je učiněno na základě vyjádření lékaře nebo psychologa, například na 15 kilometrů. Když opravnění na kamion soupravu s vlakem i autobus bývalému profesionálovi nechali, ale nesmí dál než těch 15 kilometrů od bydliště. Přeci buď jedinec je způsobilý, nebo není, ale toto je neuvěřitelné a absurdní a jeví se bez opory v zákoně, nebo nějaký takový zákon existuje. Díky, Jirka Pardubice. Já to zkrátím, jestli otázka, jestli vůbec může lékař napsat, jedná se o seniora zřejmě, že on sice může jezdit autem, ale jenom krátké vzdálenosti, tedy do 15, třeba příklad, do 15 kilometrů od bydliště. Může. Lékař může toho řidiče omezit. To je klasické, nejčastší omezení je pouze s brýlemi třeba. Takže lékař může omezit i právě v tomto směru, že buď dá třeba to lékařské pozvězení ne na ty dva roky tomu seniorovi, jak se dává, ale dá ho třeba na 6 měsíců a potom ho chce znovu vidět. A může ho omezit i tímhle tím způsobem, pakliže proto má lékařské odůvodnění. To znamená, třeba ten senior každých 20 minut usne. Jo, to znamená, nevydrží pozornost. Takže teoreticky to je, ale samozřejmě ten postižený takto, který má to omezení, může požádat na krajském zdravotnickém úřadě, může požádat o přezkoušení toho svého zdravotního stavu a o vydání nového posudku. Ale samozřejmě s rizikem, že buď bude ten posudek potvrzen a jeho to bude stát peníze, anebo to může dopadnout ještě hůř, že mu ty papíry seberou, že není schopen vůbec. Jo? Protože musí sám zvážit, zda tu diagnózu, kterou mu ten lékař říká, proč ho omezuje, zda u ní je, nebo zda u ní není.
Jo, to znamená, zda to, za to při tom komisionálním přezkoušení toho svého zdravotního stavu, zda docílí tu změnu, kterou chce docílit, anebo naopak zase tu situaci ještě zhorší. Toho lékaře, který mu to s tím omezením povolil to ježdění, tak toho ještě naštve, že jo, a samozřejmě bude mu potvrzena ta diagnóza, která buď omezuje to řízení, anebo ho úplně vylučuje. To znamená, ale v podstatě to předpokládá, že ten člověk byl zastaven policií České republiky nebo měšťáky a ty na něm chtěli vidět to lékařské potvrzení, kde zřejmě tohleto omezení třeba časové nebo kilometrové bylo napsáno? Přesně tak. To znamená, mělo by to být součástí toho lékařského posudku, který ten člověk je povinen nosit sebou jako doklad k řidičskému průkazu. Takže tam jsou to omezení prostě uvedena, že jo? Tam brýle, naslouchadlo, to může tam být různě, nebo omezí ho tak, že mu seberou ty nákladňáky, dají mu tam omezení pouze na osobní vozidlo, jo, do 3,5 tuny. To všechno se může stát tam, ale musí proto být ta diagnoza, musí proto být ten důvod, proč se to děje. Není to o tom, že by prostě, pane, vy jste starý, mi se mi nelíbíte, tak vám to zamázne a můžete jenom kolem baráku. To nejde. Víte, ale řeknu vám ještě jeden příklad. Já jsem před 4 lety potřeboval vyměnit, končil mi platnost řidičáku, tak jsem si ho nechal prodloužit, mám lékařské potvrzení, mám jsem úplně v pohodě, vidím jako ostříh na dálku perfektně a oni mi na tom úřadě, na tom pověřeném městě, na to úřad správních agent, nebo jak se to jmenuje, tak mi řekli, jestli se chci dobrovolně vzdát těch všech tříd, který mám, protože já mám řidičák na všechno. A oni mi řekli, že když si nechám jenom na osobák, takže mi ho nechají na 10 let, ale když budu trvat na všem, tak jenom na 5 let. A za 5 let si ho musím znova obnovit, aniž by zkoumali už žák nějaký zdravotní stav nebo nic jiného. Ne, to je jinak. My máme ty infekce z Evropské unie, my jsme měli řidičáky do té doby, my jsme změnili bydliště nebo vzhled. Fungovalo to, prostě řidičák byl na věky, ve chvíli, kdy mi narostly fousy nebo zbělely fousy, tak jsem si musel vyměnit fotku. Infekce z Evropské unie způsobila to, že řidičáky máme na 10 let a kdo má C-čko, to znamená vozidla těžší 3,5 tuny, tak je má na 5 let. A je úplně jedno, jestli mu 80 nebo 25. Aha. A to je jedna věc, to je ten samotný řidičský průkaz. A ještě seniorovi, aby ten řidičský průkaz platil, tak k tomu musí mít ten papír od doktora. To je jasný, ano. To znamená, že já můžu mít papír, který je platný na 2 roky, bude mi 75, končí mi řidičák, ale ten papír od doktora mi furt platí. Ten je v tom roce, tak si vyměním řidičák, protože mám C-čko, tak ho dostanu jenom zase na 5 let, ale musí to být, když mi zastaví policajti, tak musím ty policajti uspokojit oběma platnými doklady. To znamená, musí mít v platnosti ten řidičák, který bude mít na 5 let, a musí mít v platnosti ten papír potvrzení pro seniora, který platí 2 roky nejdéle. Jo? Ale samozřejmě, když třeba tam ten lékař bude očekávat nějakou progresi, nějaké nemoci, že třeba přestanu vidět, tak mi to dá třeba jenom na 6 měsíců, s tím, že za 6 měsíců musím přijít na kontrolu a on zjistí, jestli ještě vidím, nebo jestli už jsem ten zrak ztratil natolik, že mi to sebere celý. Tak máme tady telefonát, teď už si můžeme povídat. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska se svojí partou. Chtěl jsem pochválit pana Skalického, protože nám zamíchal, teďka máme aktuální pořadní Koller Skalický Skala a je perfektní, je strašně slušný a ty vědomosti jsou neskutečné a chtěl jsem se ho zeptat, jestli má nějaké internetové stránky, kde by se třeba dalo třeba nějaký problém něco zeptat, jestli je možnost nějaké třeba napsat maila nebo... Já si nemám Facebook, ale tady určitě, když budete posledovat, obraťte se přes svobodné rádio, teda přepošlou, vyřídím, velice rád odpovím. Aha, ale osobní mailové stránky nemám, slibuju, že se nad tím zamyslím, polepším se, abych nějaký měl, ale zatím nemám osobní mailové stránky, mám samozřejmě mailovou adresu a pan redaktor Kapal ji zná, to znamená, tam, když bude cokoliv potřeba na mě, ať už se týká bezpečnosti nebo zbraní, pošlete to do svobodného rádia, přepošlou, já vám přímo potom odpovím.
Tak děkuji moc, to se nás teďka potěšilo, bo pan Kapalo všechno zastřešuje, to je úplně hvězda, ale takže děkuji a perfektní večer a jste strašně slušný a strašně vzdělaný, takže děkujeme za všechno a jste na druhém místě. Děkujeme, dobrou noc. Tak to byl náš posluchač úplně věrný. Tak já se podívám na další otázky, které tady jsou v SMS-kách. Dobrý den, pane Kapale, mám dotaz na i hosta, co říkáte na to, že SPD padají preference. Myslím si, že pan Okamura by měl ubrat sebechvály díky nám a tak dál, jinak volím stejně SPD, nikdo jiný tam není. A ještě jeden malý dotaz, jsou zpoplatněny polské a německé dálnice? Děkuji, Tomáš, 30 let, Ústecký kraj. Tak pane Skalický, já bych se potom k těm preferencím taky rád vyjádřil, tak prosím teď. Co se týče polských a německých dálnic, v Polsku jsem byl na dálnicích před asi 2 lety a nebyli. Ale jestli se zmínili, podívejte se na internet, je to určitě vám to řeknu. Německé dálnice zpoplatněny nebyly, ale byly zpoplatněny pro autobusy a vozidla těžší 3,5 tony, kteří musí platit to mýtné podobné, jako se platí teď. To znamená, s nákladňákem určitě ano, s osobákem zpoplatněny německé dálnice nebyly. Rakouské dálnice zpoplatněny jsou, tam se kupovala vždycky známka rakouská, nyní už je to taky elektronicky, se to řeší, ale v Rakousku, jo, v Německu ne, v Polsku nebylo, ale nevím, proč jsem tam dlouho na dálnici nejel. Co se týče preferencí, tak to je poměrně velký problém. My jsme narazili na pana ředitele Koudelku. Další problém BISky je to, že samozřejmě nechrání řádně zvolené jaksi představitele státu. Je to historický problém Bezpečnostní informační služby, tak jak byla prostě budována z ničeho po rozbití Státní bezpečnosti úmyslem, tak tam byla neskušenost a samozřejmě ta infiltrace a tak dále. To znamená, už to bylo svržení vlády Václava Klause za účelem pro rozkradení bankovního sektoru, ať to byl útok na Paroubka za účelem vyprání těch peněz, které se tady nakradly, ať to bylo svržení vlády pana Nečase, ať je to trvalý útok na pana prezidenta, ať jsou to útoky na pana Ondráčka, ať jsou to útoky na premiéra, tak samozřejmě tam bychom očekávali od zpravodajské služby, že bude fungovat tak, že bude identifikovat zejména zahraniční subjekty, které ten politický život tady ovlivňují, které to budou financovat, bude informovat samozřejmě ty adresáty, kterým je povinná ty informace poskytovat. A to se samozřejmě neděje. A co se týče padání preferencí SPD, tak samozřejmě jsou podporovány nejrůznější subjekty a my nevíme, jestli jsou podporovány z prostředků nějakých dárců českých, nebo jestli jsou podporovány zahraničí, které samozřejmě tady to spektrum vlasteneckých stran štěpí. A tam se samozřejmě nějakým způsobem část hlasů přelévá. A pochopitelně další, co musím zmínit, je to, že ty výzkumy preferencí se odvíjí od toho, kdo si je objedná a kdo si napíše, jak mají vyjít. Takže neberte to příliš vážně. Nicméně, samozřejmě já tady vidím třeba velký problém ve zneužití nebo ve využití politické neskušenosti slečny Lipovské v rámci toho takzvaného volného bloku, který je primárně namířen proti SPD. Když pan předseda Okamura ve sněmovně měl vystoupení ke covidu a bylo takové, jaké má být, prostě řekl to, co si asi všichni myslíme, tak pan Volný, místo toho, aby se vyjádřil ke covidu, tak se vyjádřil k vystoupení pana Okamury samozřejmě velmi negativně a nějakým způsobem ho tam pourážel. To znamená, je to namířeno nějakým způsobem na to, aby tento subjekt odebral hlasy SPD. Já uvidím, doufám, že nebude příliš úspěšný v tomto svém snažení, ale vidíme to skutečně na tom, že tady vzniká spousta drobných stran a straníček, které pravděpodobně nebudou, nebo nejvyšší pravděpodobností hraničí si s jistotou nebudou úspěšní ve volbách, ale hlasy, které do nich budou odevzdány, nepřijdou nějaké straně, která má blízko k zájmu České republiky a jedna z nich je samozřejmě SPD. Tak já bych jenom k tomu dodal. Dostal jsem maila, jeden čas jsem viděl, je to asi tak měsíc, 3 neděle, v jednom výzkumu veřejného mínění, tedy preferencí politických stran, tak jsem
velké mé potěše a s údivem viděl, že SPD mělo 16%, tam bylo uvedeno. Ale hned druhý den v jiné agentuře už to bylo 7,2. No a pak jsem dostal maila od jednoho člověka, jehož jméno nejsem oprávněn říci, z jedné této agentury, kterou taky nesmím říci, a bylo mi řečeno, že neexistuje, aby v preferencích Okamura nebo SPD přeskakoval ty strany, které se mají podporovat. A dokonce dostali takový nápovědu nebo příkaz, nevím, kraťte jim to na polovinu. Takže, vážení, když si vezmete, kdo má možnost a si to psal nebo si to pamatuje, tak před každými volbami, ať už to byly volby v roce 2017 do sněmovny, nebo ať to byly krajské volby, ať to byly komunální volby, vždycky preference SPD byly poloviční, než jaký byl skutečný výsledek. V roce 2017 poslední preference před volbami byly 5,7 u SPD. Nakonec měla 10,88, necelých 11%. Takže víme o tom, že to bylo v podstatě na polovině. A totéž se děje i dneska. Nenechte se tím zmást, protože to je přesně ta taktika, aby se vlastenecká strana, ty vlastenci, kteří chtějí, opravdoví vlastenci, ne ti, kteří se tak jenom tváří, tak aby si řekli, Herkot, ono jim to klesá, co asi dělá blbě? Nic nedělá špatně. Ono to neklesá. Ono se to jenom nesmí psát. No a stejní oběti samozřejmě budou komunisti, stejní oběti bude Trikolora Svobodní, protože pochopitelně také, byť mají odlišnou politiku, tak patří k těm stranám, kteří byť jsou infiltrováni nějakým způsobem, nějakými negativními vlivy, tak pořád ten zájem České republiky je u nich prioritní. Ano. Proti těm stranám, kde skutečně které hrají proti zájmům České republiky naprosto otevřeně, poslední vyjádření té zmíněné paní Pekarové o tom, že by brala imigranty, že jo, z jiného kulturního prostředí naprosto jednoznačně. To je o tom, co jsme hovořili. První bezpečnostní opatření, které můžu udělat proti tomu, co psal posluchač nebo posluchačka, je to jít k volbám a zvolit někoho, kdo to sem pro Boha nepustí. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím pana Skalického. Chci poděkovat za skvělý pořad a zeptat se, teda takhle, říct panu Skalickému, že děkuju za ten volný blok, protože teď jste mi to řekl od srdce, já to taky tak cítím, že to je prostě na ponížení hlasů vlasteneckých SPD a tam nejde o žádný spojování, protože tam nebude možnost se ani už spojovat, protože ta Evropská unie tak to tlačí dopředu, tu agendu veškerou, ať covidovou a i tu zelenou a všechno tlačej prostě hodně před sebou. Takže tady nebude ani čas na nějaké spojování. Tady je potřeba, aby lidi prostě jednotně ukázali jasně najevo jedním hlasem podpořit jedinou vlasteneckou stranu, která má reálnou šanci a to tady prostě postavit na nohy. A chci se zeptat pana Skalického, co říká na Švédsko, že Švédsko vlastně je nejvíce odzbrojený stát, jako odzbraní, a přitom tam mají největší úmrtí střelnýma zbraněma, jako v Evropské unii. Děkuju, budu poslouchat a přeju hezký večer. Taky. Švédsko je historicky bráno jako pokusný prostor pro jaksi budoucí vývoj. Tam ta globální zločinecká elita ten vývoj povede. To znamená, berme to tak, že představa je taková, že tam, kde je dneska Švédsko, tam máme být za 15 let my.
Prostě to, že se cítíme do katastrofy, ať už je to katastrofa, kterou vyvolal, nebo která se svádí na COVID, ale COVID za ní moc nemůže, ať je to problém s inflací, který teďka máme, to znamená znehodnocení úspor, ať je to riziko, které nějakým způsobem nám mohou přinést volby v tom, že teda občané neprohlédnou a zvolí si garnituru, která povede tu naši zemi do záhuby, ať už tou demografickou strukturou, nebo ekonomikou, nebo nesmyslným zdaněním nemovitosti, aby to z nás bezdomovce. A ať je to ten celoevropský, nebo ten globální podvoz oteplovačský, ten Green Deal, tak to jsou všechno rizika, která ve Švédsku už probíhají, už běží, už jsou prostě v plném proudu. Například právě ta změna demografické struktury, která souvisí s tím, že tam je nejvíc úmrtí s střelnou zbraní, nebo velké, není tam nejvíc, jako Jihoafrická republika je tam hůř, některé oblasti Spojených států, zejména severní, kde jsou omezené zbraně, jsou na tom taky hůř, ale to Švédsko z té Evropy na tom skutečně velmi hodně špatně. A ať je to samozřejmě veškeré ty ekonomické důsledky, zadlužení Švédska a tak dále. Takže Švédsko bereme jako odstrašující příklad, kam se dostat nechceme. Ano, Švédsko patří, to jste řekl velice správně, já jsem to četl už před řadou let, že Švédsko je pokusný králík toho, těch globalizátorů, kteří chtějí ovládnout tu zemi a chtějí tady v podstatě snížit počet obyvatel, ale hlavně chtějí ovládnout Evropu, protože Evropa byla příliš bohatá, příliš sebevědomá, hrdá a příliš nepodajná. Tak právě a proto... Bílá. Prosím? A bílá. A bílá, ano, a bílá. No. Takže Švédové rozdíly nesmí mít zbraně pomalu, nesmí nosit ani nožík kapesní, ale tam si ty migranti, ty gengy mezi sebou dokonce automatickými zbraněmi. A já jsem četl jeden takový článek, že tam někde použili i ty granátomety, jak jsou na těch flintách. Ano. Víceméně takhle, vznikne-li někde poptávka po zbraních, tak ji vždycky někdo uspokojí. To konec konců, když se podíváte na dokumentární snímky z konce druhé světové války, tak v květnu se v Praze na ulicích objevilo velké množství zbraní, které bylo přechováváno obyvatelstvem, přestože od nástupu Heydricha za to byl trest smrti. A nepomohlo to. Prostě byla poptávka, ty lidi si mysleli, že ty zbraně budou potřebovat, v tom květnu 45 je potřebovali a vytáhli je a ty zbraně byly. To znamená, jestliže i u organizovaného zločinu vznikne poptávka po zbraních, vždycky někdo uspokojí a jediné to, a to je právě úmysl těch zločinců globalizačních, jediné, co docílíte tím, že omezíte legální zbraně, je to, že monopol na násilí dáte tomu zločinu. A tím přes ten monopol na násilí, který je v rukou organizovaného zločinu, můžete regulovat víceméně chod té společnosti, zřídíte jim policejní stanici, když budou hodní, a trošku jim poskytnete nějakou ochranu, potažmo poskytnete jim ochranu za cosi, za lojalitu, za hlasy, já nevím co, všechny naopak, když budou zlobit, budou špatně volit, tak jim tu policejní stanici tam zrušíte a oni se budou muset vystěhovat, nebo ten barák někdo spálí. Takže víceméně přes to násilí, které nebude páchat ani ten stát, ale bude ho páchat ta zločinecká tlupa, tak když necháte tu zločineckou tlupu působit na to obyvatelstvo v tom okolí, tak můžete víceméně to obyvatelstvo řídit a o to jim jde. Tak máme tady dotaz právě k tomu, takhle, tady mám dotaz, to je na mě dotaz, se ptá Tomáš, jestli nevím, kde má být jarmark a kdy SPD tam bude, tak to najdete na stránkách veškerý rozpis těch jarmarků, kde většinou bude i Tomio Okamura, bude tam i Radim Fiala, budou tam i ti příslušní místní poslanci a kandidáti, tak to najdete na stránkách SPD, já si to z hlavy nepamatuju. Já vím jenom, že 2. října, to je sobota, tak to bude tady těsně před volbama, tak to bude v Nakladně, bude to za Kauflandem, říká se tomu tam Václavák, je to takový velký, velký prostor, tak tam bude ten jarmark SPD, takže, ale jinak to najdete na stránkách SPD, já si to opravdu nepamatuju. Tomio mi to říkal, ale opravdu si to nepamatuju. Tak, tady mám dotaz, další dotaz. Zdravím, pánové, skvělý pořad. Chtěl bych se zeptat,
ti Afgánci, jak chtějí sem natáhnout, dá se tomu ještě nějak zabránit, nebo je to už dané? Díky, Petr z Prahy. My nevíme. My nevíme, co Metnar s Babišem dohodli. Říkám, je to prezentováno jako utajované. Je potřeba to zjistit přes poslance, je potřeba nějakým způsobem tlačit na získání informací. Opravdu nevíme o tom vůbec nic. To se v podstatě, když je to v termínu, teda v tom režimu utajení, tak oni to nepustí těm novinářům. To je celkem jasný, ale já to zkusím zítra říct Tomiovi, aby si interpeloval pana ministra obrany Metnara. Mám tady další dopis, dotaz. Pane Skalický, co říkáte na ta nová vojenská vozidla od Toyoty, které za veliké peníze koupila naše armáda? Pan Koller včera tvrdil, že jsou to farmářská vozidla, že se nehodí do boje. Jak se na to díváte vy? Ptá se posluchač Martin ze středních Čech. Takhle, jsou to terénní vozidla, která se osvědčila Islámskému státu, takže pravděpodobně usoudili naši nákupčí, že se osvědčí i nám. Víceméně berme to tak, že nahrazuje to úvazy, nahrazuje to ty starý Defendry. Domnívám se, že je to nahradí. Pochopitelně je otázka elektroniky v těchto vozidlech. V případě nějakého vojenského konfliktu lze očekávat, že dojde k vyvolání nějakého elektromagnetického pulzu nebo nějakého podobného způsobu boje, který samozřejmě elektroniku ve vozidlech vyřadí. To znamená, v případě, že dojde k vyslání elektromagnetického pulzu jako nástroje bojového střetnutí, tak budou fungovat letřesky, které jsme samoslavnostně prodali, a pak už to moc fungovat nebude. Ty starý ruský nebo sovětský úazy by se daly zprovoznit s pár náhradními díly po zásahu tímto pulzem, ty Defendery už by moc nejeli. Takže otázka je samozřejmě, jestli to ta zakázka byla jako vždy předražená, jestli to je jako z letadly paní Parkanové, nebo jestli jsme to kupovali za normální cenu. Já opravdu cenu těch Defenderů nebo těch japonských aut neznám, za kolik jsme to koupili, ale ten účel, pro který se to kupuje, to asi splní. Tak dejme teď na další otázku. Ptá se posluchačka Zuzana. Dobrý večer, pánové. Pane Skalický, jak se díváte na to, že nás, občany, nutí nosit roušky do obchodů, když máme potvrzení o očkování? Pokud jsem očkovaná dvěmi injekcemi Pfizeru, tak bych neměla být nakazitelná. Jestli musím nosit roušku i po očkování, na co tedy to očkování je? No, takhle, s tím, že já osobně se té nevakcíny Pfizer bojím z hlediska dlouhodobých účinků, nicméně evidentně, co se týče té účinnosti proti koronaviru, tak evidentně nějakým způsobem funguje. Byť lidé onemocní, tak snižuje pravděpodobně u těch lidí, kteří jsou očkovaní a kteří přesto onemocní, tak snižuje úmrtnost a snižuje počet hospitalizací. V nějakém procentu samozřejmě jsou to data z Izraele, kde skutečně ten je vidět rozdíl mezi očkovanými a naočkovanými v tom procentu té populace, kteří jsou hospitalizovaní. Ale samozřejmě, co se týče té delta varianty, tak ten Pfizer s tou deltou, jakože by absolutně chránil, to ne, a trošku prohrává. Pochopitelně i ten, kdo je očkovaný a kdo se nakazí, a u nás těch asi 5 milionů lidí, to už teda podle ministerstva zdravotnictví byly asi 4 000 a něco, tak pochopitelně ten virus může dále roznášet. Takže z tohoto důvodu samozřejmě asi je tam nějaká opatrnost, že ty roušky nebo ty náhubky nějakým způsobem předepisují. Další problém je to, že ve chvíli, kdy si bude povoleno, aby si sundali náhubky ty, kteří jsou očkovaní, nedej bože ještě ti, kteří mají protilátky, jako jsem třeba já, který tu nemoc prodělali, tak vznikne chaos, protože pochopitelně každý si ten náhubek sundá a bude se tvářit, že je teda ten imunní,
a nebo očkovaný a pochopitelně třeba ještě nebude ten virus mohl roznášet, protože pochopitelně zaplat pánu nemáme ještě vypálený cich na čele. Takže to by potom zase, aby ten křeva krámský nějakým způsobem splnil, že tam pouští bez náhubku pouze ty, kteří jsou imunní a nebo kteří byli očkovaní, tak by musel stát u dveří další pracovník, který by kontroloval nějaké papíry. Protože by pochopitelně vzniknul chaos a pravděpodobně ministerstvo zdravotnictví, jaký nemám rád, tak si uvědomuje, že ta kázeň mezi jaksi našimi občany není taková, aby skutečně ukázně bez náhubku šel pouze ten, komu to je dovoleno a s náhubkem ten, který prostě to očkování nebo tu imunitu, až dostanou rozum a tu imunitu přiznají, tak má, jo. Takže tam pochopitelně to dělení by bylo problematické a proto prostě náhubek en bloc pro všechny. Takhle bych to asi viděl. No jo, pane Skalický, ale podívejte se, jaký máme ty respirátory, ty klasické, co si lidi nosejí, to jsou respirátory, které jsou určené do prašného provozu a nejsou to respirátory vyrobené přesně proti tomu koronaviru. Já jsem dokonce slyšel od lékaře jednoho, že ten respirátor má účinnost horší než ta klasická modrá rouška. Já si myslím, v současné době se neděje, že by někdo vyhazoval někoho z krámu s klasickou modrou rouškou. Kdo chodí prostě, cokoliv má kdokoliv na hubě, tak to prochází a jako ta buzera se tam nějakým způsobem není. Jo. Ale jde o to, aby prostě ta huba byla nějakým způsobem zakrytá z toho důvodu právě, že tam nejsme schopni rozklíčovat ty lidi, kteří jsou a kteří nejsou a nejsme schopni to nějakým způsobem kontrolovat. Ve chvíli, kdyby něco podobného vyšlo, tak pochopitelně okamžitě ochránci GDPR se obrátí na to, jak může nějaký krámský nějakým pikolíkem kontrolovat nějaké vaše doklady. Že? Takže v tu ránu se to schodí a bude to prostě porušení GDPR a já nevím čeho možného. Takže já zatím z toho nějaký východisku nevidím, buď skutečně řekneme, že jsme koronavirus porazili, což si ještě myslím, ale je toho tady málo poměrně a řekneme a prostě náhubky dolů. Nicméně sebe dodržujeme teda tu vzdálenost mezi sebou 2 metry a mohu si představit třeba to, že u vchodu do nějakých obchodních center bude nějaké automatické měřící zařízení, které bude měřit teplotu a kdo bude mít teplotu, tak to začne pískat, že jo, a budou ho chtít vyhodit, byť má třeba jenom angínu, že jo, a podobné věci. To všechno si dokážu do budoucna nějakým způsobem představit, ale to, že by prostě se selektovali lidi, to bychom skončili u toho, že by potom někoho napadlo, že ty lidi, kteří mají ty protilátky, nebo kteří jsou očkovaní, takže to mají mít zakódované v čipu a že tím pádem prostě všechny očipovat. Já bych to měl celý strach, tohle otevřít. No, oni k tomu chtějí dosáhnout. Tady mám dotaz. Ano, přesně tak. A tímhle jsme jako, kdyby jsme k tomu nutili, jako začnete rozdělovat lidi, tak oni nám to rádi zařídějí. Ano, přesně tak. Ve Švédsku, konkrétně, když jsme o tom hovořili, tak ve Švédsku už s tím začali. Dávají čip do té kožní mezi ukazováčkem a palcem, do té kožní, já nevím, ploutve, jak já tomu říkám, blány. A ti lidé si to ještě hlupáci pochvalují, ale nevědí, že oni vědí o nich všechno, že jo? Ano, přesně tak. Ví se o jejich pohybu, o jejich zbycích, o všem prostě. A oni si to pochvalují, jakože nemusí otvírat dveře, protože dveře stejně otevřou sami. Ano. To je skutečně hodně zjednodušené uvažování a bohužel výsledek té vzdělávací debilizace té nové generace. Mám tedy otázku od posluchačky Jany. Dobrý večer. Pánové, myslíte si, že opět na podzim nám zavřou tím lockdownem, nás zavřou do vězení domácího tím lockdownem? Všechno k tomu spěje. Máme teď pár pozitivně testovaných, ale neustále nám píší, že se to číslo R zvyšuje. Je vyšší, než když bylo 3000 denně pozitivně testovaných. Teď máme 200, ale číslo R se zvyšuje. Nechystají se opět nás na podzim zavřít do toho domácího vězení? Posluchačka Jana. Dovoleb určitě ne. Dovoleb určitě ne, i kdyby tady hrozila katastrofa a skutečně těch nemocných, které bylo 100 tisíc, tak dovoleb se to nestane. A co se stane po volbách, uvidíme, protože pochopitelně
Tam dojde k výměně garnitury, určitě na ministerstvu zdravotnictví, protože já si dokážu představit, že i kdyby pan Babiš obhájil místo premiéra, že si dovolí prostě tu hrůzu, kterou tam má nějakým způsobem s ní pokračovat. Tak a otázka zase, kdo by mu to vzal, protože pan plukovník Primula tomu sice rozumí a je to velmi schopný epidemiolog, nicméně problém je jeho zupácké chování, protože samozřejmě on si může dovolit to, co si lidé nemohou dovolit. To je klasické pohlížení na svět důstojníka, který věděl, že měl vždycky jiný latríny a jinou dělnu. Tak, ale samozřejmě další problém, samozřejmě jeho střet zájmu v věci nákupu vakcín. Takže nedokážu si představit, koho by tam dosadil, ale zase otázka, jestli třeba ty slušní schopní lékaři, kteří jsou i v parlamentu, jestli by byli ochotní mu tu funkci vzít. Uvidíme. Já osobně si domnívám, že jestliže bude sychravý, hloupý podzim, tak přijde další varianta po létě, ona už nějaká se chytí a ta překoná očkování, pravděpodobně nepřekoná imunitu po prodělání nemoci, která bych řekl, že je širší, ale těch 5 milionů očkovaných lidí, mezi tím, co může být milion, se pokrývá s tou získanou imunitou po prodělání nemoci, takže 4 milion lidí očkovaných by mohli nějakým způsobem mít třeba i ohrožení dalšími variantami koronaviru, takže nemohu to vyloučit a říkám, závisí to na tom, kdo se tady ujme moci. Ono, ty lockdowny, ty opatření, která jsou, tak ty jsou velmi často naprosto neúčinná, nebo naopak podporují šíření té nemoci, protože prostě nepostihují tu podstatu, ale hlavně to šíření nemoci je o nás, o našem chování jako lidí, jak si to uvědomíme a když si to uvědomíme, že to je riziko, tak nepotřebujeme, aby nám někdo něco říkal a my se postaráme sami, abychom to nechytli. A ve chvíli, kdy jak si ta vládní garnitura nám dělá tady ze života takovou grotesku, že bojuje s námi, tak samozřejmě nezbývá čas na ten boj s virem a ten se spokojeně šíří. To znamená, že to, co se tady dělo na podzim nebo před Vánoce a co se tady dělo na jaře, tak to byl boj vládní garnitury s lidmi, nikoli s virem. Ten virus se to netýkalo. Že? Ten virus víceméně tady se smíchy potrhal, až to chtípnul sám, bych řekl. Takže to je asi můj názor, jako nemohu to vyloučit a bude to záviset na přírodních podmínkách a na tom, jestli přijde varianta viru, která prolomí těch 5 milionů očkovaných, dostane se k ním nebo ne. Takže necháme se překvapit. Tak já ještě mám poslední telefon a pak budeme muset končit. Prosím. Dobrý večer, tady je Zdeněk, Eva a německý boxer Brno. Zdravím všechny samozřejmě a chci jenom říct, že minulý týden jsme byli hodinu na Slovensku, překračovali jsme Lanžhot, Břeclav Lanžhot, hodinu jsme tam byli asi 10 kilometrů za hranicemi a když jsme přejížděli zpátky, tak mně přišla SMS-ka, že mám prostě vyplnit nějaký formulář a někde se přihlásit. Čili tady jde o to sledování lidí, že jsou sledovaní přes všechno možné, jak jste mluvili o těch čípech a o tom. A stačí, když má člověk mobil a už je sledovaný všude. Ano, takže tohle jsem chtěl tady říct. A jinak vás zdravím, posloucháme samozřejmě příznivci. Tady ten manželka říká, co říká? Jste perfektní. Děkujeme. Velmi děkuji. Potvrzuji, co říkal posluchač. Byl jsem si nakoupit potraviny ve první obci v Polsku a přesně toto se mi stalo, že mám se přihlásit, že mám vyplnit příjezdový formulář, protože jsem byl 20 minut mimo území České republiky. Notabene ještě jsem se kvůli tomu nechal otestovat, abych skutečně splnil všechny náležitosti. A potom jsem se dozvěděl, že teda samozřejmě musím splnit nějaký časový limit aspoň 12 hodin, abych byl zahraničí. To znamená, nejen, že ten systém šmíruje, že jsem překročil hranice směrem do České republiky, ale ten systém je ještě navíc debilní, že není schopen vypočítat a neotravovat ty, kteří jsou mimo území České republiky pouhých 20 minut. Takže velká nespokojenost a konkrétně teda toto mi udělalo outu. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Skalickým a já teďka, pane Skalický, vydržte jenom chvilku. Píšete mi, vážení přátelé, že
byste přijeli do Příčov, ale jsou, že jsou tam uvedeni lidi, kteří vám vadí. My tam pojedeme a my to bereme jako takové setkání v těch Příčovech i příznivců Svobodného rádia. Takže já tam mám taky lidi, s kterýma se bavit nebudu. Ale na druhou stranu se uvidím rád s různými lidmi, kteří tam budou, a uvidím se rád i s vámi, našimi posluchači, kteří se kterými se tam setkáme. Takže paní doktorka Tomková nebude vyžadovat žádné potvrzení, nic takového o zdravotním stavu, a proto říkám všem, kteří jste mi psali, já kvůli tomu a tamhle kvůli tomu tam nechci jet, tak tam přijeďte, abychom se mohli my sejít. Protože to je navržené na venku, na volném prostranství, nemusí se to někde hlásit. A kdybychom my udělali vevnitř, v sále, v hospodě, jak jsme vždycky dělali ta shromáždění naše, rádiová, tak tam už bychom to museli hlásit nějaké hygieně, protože tam je nějaké nařízení o počtu lidí a tak dále a tak dále. Takže tohle to jenom vyřizuju. Pane Skalický, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Pokud se... Já děkuji vám i posluchačům. Do Příčov samozřejmě přijedu, s tím počítám. A chtěl bych, jestli ještě posluchači poslouchají, ne každý je mi sympatický, ale přišla doba, kdy musíme spojit všichni svoje síly, protože pakliže budu rozlišovat lidi, kdo je mi sympatický a kdo ne, a s tím se nebavím a založím si vlastní stranu a tohle nepodpořím, protože je tamten, tak budeme poraženi a můžeme přijít úplně o všechno. O naše peníze, o naše majetky, o naši zem, o náš způsob života. Tady jde skutečně, tyto volby, které budou rozhodující, a skutečně zapomeňme na to, že se mezi sebou někteří nemáme rádi, pakliže nám o tuto zem jde. Ale ono tam je, pane Skalický, tam se nejedná o to. Tam jsou taky lidi, kteří zkrátka, když někomu někdo není sympatický, tak se s ním nemusí příčovek bavit. A může se bavit s těmi, kdo sympatický je. Je to svobodné setkání, přesně, ale tak. Opravdu jako zapomeňme na to, že mi někdo není sympatický, a já klidně třeba té straně hodím, když vím, že ta strana je prostě pro tuhle zem přínosem, jo? Nebo jim dám příspěvek, to je jedno, ale prostě skutečně jako doba, kdy jsme si mohli vybírat, že mi tenhle sympatický a tomhle se není, ta je za náma, to je pryč, teďka prostě nám jde o život. Teď nám jde o život. Takže jo, díky vám, pane Skalický, že jsi si na nás udělal čas ještě jednou. No a za nějaký čas se zase ozvu a budu si s vámi velice rád povídat po vlnách Svobodného rádia. Já velmi děkuji vám, pane redaktore, za pozvání a posluchačům za trpělivost, jako vždy. Krásný večer. Krásný večer i vám a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dneska s panem Skalickým všechno, končíme. A zítra jenom upozorňuji, že od 20 hodin tady bude Tomio Okamura, takže se ho budete moci ptát na otázky, které jste pokládali mně ohledně pana Okamury, tak se ho budete moci zeptat přímo. Ode mě je to taky všechno, přeji vám dobrou noc.